Vítám tě u dalšího podcastu Magie života. Nálada, emoce, myšlenky ovlivňují celý náš život a proto vám s Radkem přinášíme 7 způsobů, jak změnit náladu a tím si změnit svůj život, aby jsme se stáli pány svého prožívání a své reality. Na začátku si řekneme pár informací, co to jsou emoce, jak funguje mysl a že my si můžeme vybírat to, jak se cítíme a o čem přemýšlíme a podle toho se bude pak odvíjet i naše nálada. Poté se přesuneme k tématu, co ovlivňuje můj stav mysli. Zde vám s Radkem předáme pár hlavních způsobů, co má velký vliv právě na stav mysli. V druhé polovině podcastu se dostaneme k 7 způsobům, jak změnit svůj stav mysli. Jsou to silné typy a techniky a pokud se jimi budete řídit, tak uvidíte sami, jak se vám změní život a podle toho budete i do života přitahovat odpovídající věci. Tedy pokud jsem díky své mysli na vyšších vibracích, tak přitahuju i vyšší vibrace, tedy lepší zdraví, hojnost, štěstí, úspěch a tak dále. Na začátek jen prozradím, že se bude jednat například o změnu díky nalezení omezujících přesvědčení nebo třeba změně vnitřního dialogu a ještě dalších 5 velice efektivních způsobů. Věřím, že vám tento podcast předá hodně zajímavých a podnětných informací, tak si vše dobře zapište a hlavně praktikujte. Děkujeme za vaši podporu a komentáře. Užijte si poslech a hurá na to! Ahoj posluchači, vítáme vás u dalšího podcastu a zdravím mého kolegu Honzu. Honzo, jak se cítíš, jak se máš? To bylo hezký, můj kolego. Mám se hezky, mám se dobře. Před natáčením jsi mě pobavil. V rámci dnešního tématu úplně jako perfektní ukázka toho, jak se dá změnit nálada během jedné vteřiny. Ano, aktuální téma bude o tom vlastně, jaké jsou způsoby, jak si změnit svou náladu, změnit si svůj stav bytí a tím změnit svůj život, protože my vždycky říkáme, že všechno jde skrz nás. A my vlastně potom to dáváme ven a ten život většina lidí vnímá jako, že zvnějška to na něj jde a nějak to na něj působí a on se musí jakoby přizpůsobit a my zastáváme názor, že si všechno tvoříme sami v sobě a tvoříme si právě i ten život pak podle toho, jak to máme v sobě srovnáno. Takže mít dobrou náladu, mít správně vážené emoce, a znát nějaké principy, které ty emoce pozvednou, budeme na tom vibe trochu vejš, což ta škála, o které jsme v minulých podcastech mluvili, je pro nás asi zásadní. A proto se ptám, jak se cítíš a je to taková dobrá prostě na začátek vždycky, nebo přes celý den si občas se zeptat sám sebe, jak se cítíš, a když něco děláš, když něco jíš, když někde seš, když s někým seš. Tak jdeme na to. Super. Jo, teď zrovna tady tou otázkou, jak se cítíš, tak teď probíhá jsem Mark G. Russell, tak jeho online kurz, nebo jak to nazvat, tak to je jedna ze zásadních otázek, takže a teď zrovna proběhlo vlastně to vysílání, kde se opakovala tato otázka a zvědomovat si to třeba každý 2 hodiny, protože je to důležitá otázka a i o tom bude částečně vlastně jakoby náš tenhle podcast, který byl inspirovaný Tomem Robbinsem, protože je to velký člověk, je to člověk, který změnil... Že co? Že má 2 metry, je velký. Je vyloženě velký fyzicky. Ale teď to myslím i intelektuálně, duchovně, duševně, mentálně a tak dále, takže pomohl spousta lidem a tak jsme si vzali pro dnešní podcast vlastně takovou předlohu nebo jeho učení a vycházíme teď vlastně tady z toho a je to vlastně teda o tom, jak si změnit tu náladu, jak si tím změnit vlastně svůj život a jak změnit stav té mysli, aby nám to vlastně prospívalo, ne aby nás to ničilo v tom životě. Protože tady v životě jsme tady od toho, aby jsme si to užívali, ne aby jsme trpěli. Tak. A co se týká vlastně jakoby celého tady toho tématu, tak je to vlastně hodně o emocích, protože emoce jsou hodně velký ukazatel toho, jak se cítíme. A zároveň vlastně, jak jsi tady zmínil, tu škálu, nějakou emoční škálu, že jo, tak ono, kde se nacházíme i na té emoční škále, tak podle toho i se vlastně cítíme, podle toho i přitahujeme ty myšlenky. Takže ono je fajn si zjistit, kde jsem
už jenom tím, že se zeptám otázkou, jak se cítím. Řeknu si, buď to jo, super, tyjo, teďkom se cítím fakt dobře, anebo tyjo, teďkom to stojí prostě za hovno, teďkom ten den je prostě úplně naprd, nedaří se mi a tak dál, ale tak vím, že jsem prostě třeba teďkom plácnu na nějaký minus dvojce, trojce, čtyřce, něco takového. A jenom se to zvědomím a potřebuji se vlastně převibrovat do těch vyšších nějakých emocí. Jo, ono je dobrý, proč se to děje, že jo? Proč mám i tu dobrou náladu nebo i tu špatnou, že jo? Co jsem vlastně udělal v posledních hodinách, že se tohle stalo. A nebo v sekundě, když vám třeba si vlijete vodu na zem, nebo tak. Jo, a tadyhle vlastně skvělý jako uvědomění tady v tom je to, že my si může, jako, že my nejsme ovládaný tou myslí, těma emocema, nebo pokud se nenecháme tím ovládat, že my si můžeme vybrat vlastně svůj stav mysli. Že to není to, že to tady jako okolí, prostě, ve kterým se pohybuju v prostředí a tak dál, že mě to ovlivňuje, ale vždycky je to jenom tady o mě. Co já si vyberu vlastně jako by vnitřně, jak já si chci cítit. A i když ta situace prostě vypadá blbě, ze společenského nějakého měřítka, prostě jako ta situace není dobrá, je špatná, všichni jsou kvůli tomu naštvaný a tak, ale já se takhle nemusím cítit. Já se můžu cítit prostě v pohodě, protože si to vyberu. A tohle to je jako hodně důležité uvědomění pro spousta lidí, že my se nemusíme jakoby nechat zvyklat tím prostředím, ale že tak, jak já si v sobě nastavím to, jak já se chci k té dané situaci jakoby cítit, tak se tak můžu cítit. Přesně. To je velký, jako velká věc pro život. To jsou spousty takových těch řečení, že jo? Že když není ten nepřítel uvnitř, tak nemůže být ani nikde venku a tak dále. Vlastně ať už třeba Dan Millman mě teď napadá, pokojný bojovník a všichni tady ti, jakoby za mě, řekněme, guru, ale ne takový ti jako rádoby, ale opravdu ví, tak tohle berou jako základ toho, třeba pro sportovce, pro podnikatele, pro obyčejného člověka, ve všech sférách života je tohle jako zásadní téma. A možná bychom si mohli trochu přiblížit, co to teda je, to, ten stav té mysli, nebo to, jak se v ní cítíme, že jo? Protože vlastně všechno, co se děje kolem nás, je fakt jenom přes nějaký náš filtr, který v sobě máme, něco spouští, nějaké myšlenky, nějaké emoce. To znamená, že někdo vidí něco, že se něco děje, třeba v rámci, řekněme, peněz, jo, že je krize a všichni se budou mít špatně, tak u někoho tohle spustí zoufalství, strach a že co budeme jíst a u někoho to spustí ty, jo, to znamená, že většina lidí teď nebude mít práci, já mám dobrý nápad prostě a půjdu jim to ukázat a vyděláme prachy a pomůžu těm lidem. To můžou být dva úplně rozdílný jakoby ty filtry, který ten člověk má a vy tenhle filtr máte na všechno. Ať je to vaše zdraví, vaši přátelé, vaše peněženka, cokoliv. Takže ten stav té mysli je to, co se u vás jako vnitřně děje, když něco z toho vnějšku na vás reaguje. A proto jsme říkali, že každý si to může udělat podle sebe, protože já můžu reagovat tak, jak si to zvědomím, prostě tak, jak se rozhodnu, že zareaguju. Ale ty emoce samozřejmě jsou jako silné, je to ten mozek, že jo? Ten tygří mozek, který je jako je rychlej, takže on reaguje velmi jako dynamicky na změny těch emocí a občas to ani neuhlídáme, to se stane, každý zařve někdy, když nechce na někoho třeba zařvat nebo něco, ale tím, že pracujeme na tom zvědomování si, tak víc a víc vlastně vnímáme, jak na co reagujeme, jak se u toho cítíme. A jsme méně v depresi, máme menší zuřivost nebo nenávist, dokážeme být víc v klidu, jsme více v tom stavu té rovnováhy, když tohle z toho začínáme řešit. Super, krásný, to bych mohl poslouchat celý den. Ne, kecám. No, já tady, když bych citoval vlastně, co to je ten stav mysli, tak ono to je vlastně jako, že to je definováno jako kvalita vědomí člověka ve vztahu k vnějšímu světu, stejně jako vnímání vnitřních myšlenek a emocí. Zahrnuje naši náladu a duševní stav v určitým okamžiku,
Deprese, úzkost, racionální, kritický a zaujatý. Zaujatí jsou příklady vlastně jakoby stavu ty mysli. A může být dokonce ve více než, že můžeme ve více než jednom duševním stavu najednou. Takže ono opravdu jako ten stav mysli může být vlastně jako cokoliv. A tadyhle bych ještě odlišil vlastně jakoby pro posluchače to, že, nebo aby v rámci uvědomění, že ono jako je stav mysli. A když se tady bavíme o těch emocích, tak jsou je stav jako nálady, stav emocí, že ono, ta nálada může být krátkodobá, ale stav té mysli je prostě jako dlouhodobější stav. Jo. To znamená to, jak jako buduju, protože přesně jak tady před tím vysíláním, tak se ti rozlila ta voda, tak to je přesně změna té nálady. Kurva. Jo, že tady tě fakt jako něco svým způsobem jako naštve, ale je to krátkodobý, je to jenom chvilkový, ale ten stav mysli je to, že prostě když ty dlouhodobu se cítíš jako v pohodě, nastavuješ si tu mysl na tu hojnost, na tu lásku, na tu svobodu a tak dále, tak to je dlouhodobější proces a je to jenom ta nálada, když se prostě jakoby ten daný okamžik jako zhorší, tak je to jenom krátkodobá nějaká situace. Není to nic dlouhodobého. Samozřejmě pokud pak někdo žije třeba v partnerském vztahu, kde prostě partner tě vytáčí jako dlouhodobě, tak ono už i ten, to ovlivňuje i ten stav mysli, že jo? Protože ty potom jako dáváš tu pozornost do toho, že prostě, že to je debil a že tvůj život stojí za prd a pořád jako, že se hádáte a tak dál. A ty tomu dáváš tu pozornost a tím pádem i ty vibrace a tak dál, se to jakoby ten stav mysli se mění a pak má návaznost i na tu mysl, ale je potřeba si jenom uvědomit to, že krátkodobě si změním nějakou náladu, to znamená, že nějaká emoce prostě propukne, neznamená to, že můj stav mysli je prostě v háji. Jo. Ono můžu doplnit jenom jednu věc, že teď mě tam jako přišlo to, že my jsme na to závislí občas, že jo, na to, že ty emoce probíhají a že se něco jakoby děje a my si k tomu strašně přivykneme. I když to není třeba úplně dobrý, tak ta mysl k tomu dokáže jako dost přilnout, protože to způsobuje nějakou energii, že jo? Ta emoce je energie v pohybu vlastně, že jo? Takže to je docela zajímavý si přiznat občas, i když to nemusí být příjemný, že se občas dostáváme do toho, že sami vlastně chceme, aby jsme vyvolali tu energii v sobě. Díky té třeba i negativní emoci. Mm-hmm. Jo, super, no. Jo, takže to jenom bych řekl tak jako na úvod vlastně k tomu, co to jsou emoce, co to je stav mysli, jak to můžeme jako odlišit a že my si můžeme nastavit tu svoji mysl na to, co my chceme, jak my chceme prožívat ten život, jak my chceme prožívat určitý nějaký zkušenosti, nějaký situace a tak dál. Můžu tady ještě citovat, co tady Robin Tony vlastně má zmíněno, jako takový citát, že rozdíl mezi tou nejlepší výkonností a tou nejhorší výkonností a není inteligence nebo dovednost, ale je to z většině případů právě stav naší mysli a našeho těla, jak se v něm jako cítíme. Takže vlastně ti jako nejlepší sportovci musí mít třeba mentálního kouče, aby ten výkon opravdu zvládli, protože většinou, třeba to má Marian Jelínek, má o tom skvělou knížku Vnitřní svět vítězů, se to jmenuje, kde on popisuje, jak v sobě máme toho, ten tygří mozek, no, prostě toho týpečka nebo tu holčinu, co nám tam jako říká nějaký věci a my se pak cítíme nějak třeba špatně, že to nezvládneme, že ten výkon neuděláme. Takže jako základ je to i pro lepší vlastně výkon, pro cokoliv prostě, jo, že to je fakt jako zásadní, jak už jsem zmiňoval, ale je dobrý si to furt připomínat, že to není jako něco, co bychom přešli, ale je dobrý se tomu věnovat. Jak ten stav toho bytí a ty mysli mít co nejlepší. Jestli půjdeme na to, co ho ovlivňuje. Jo. Co ovlivňuje vlastně ten můj stav mysli, teď to vezmeme z toho obecného hlediska, o čem svým způsobem se i hodně bavíme
v našem podcastu, jako obecně, nebo v našich podcastech, tak ono to je pořád to samé dokola, jak my radíme lidem, nebo předáváme informace, jak se cítit dobře, jak posílit svoji imunitu, a teda tak ono všechno to má i ty návaznosti, cirkadiální rytmus těla a tak dál, že jo? Protože ono přesně tohle dělá to s tělem, že se vyplavují ty správné hormony, že to správně, jakoby, správně tím programujeme i tu naši mysl, tvoří se serotonin, což je prostě hormon té dobré nálady, nebo to štěstí, nebo jakkoliv to nazveme. Jo, a těma, s těma všema věcma vlastně my posilujeme ten vnitřní stav toho bytí i svým způsobem vlastně i ten stav té naší mysli. Takže teď, když bychom to vlastně jako v jednoduchosti a v krátkosti nějako projeli pár věcí, vlastně co ovlivňuje ten stav té mysli, tak první, co vlastně je, tak to je třeba strava. A tadyhle je přesně jakoby v rámci Tonyho tak hezky připodobněný k tomu, že vlastně když máš auto a dáš do toho prostě nějaký špatný palivo, nebo i když to je prostě diesel a dáš do toho benzín, že jo, tak prostě když do toho dáš něco, co s tím úplně nesouzní s tím autem, tak to auto prostě nepojede. A nebo když už pojede, tak pojede prostě na špatný výkon a není to dobrý. Takže to je skvělý jakoby přirovnání i k té stravě, o který jsme se tady v našem podcastu bavili už mnohokrát, o kvalitě toho stravování, odkud vlastně jakoby třeba kupovat tu stravu, jak se stravovat. S tím samozřejmě přichází dát prostor i tomu tělu v rámci té stravy, což je vlastně nějaký přerušovaný půsty obecně, protože tohle je taky hodně velká mentální technika, když to tak řeknu, i ty půsty. Takže co se týká stravy, tak strava hodně, hodně ovlivňuje naši mysl, naše tělo, protože když budeme krmit to naše tělo tou správnou stravou, která ho bude to tělo vyživovat a svým způsobem ono to je propojené s tím naším mikrobiomem, takže my pokud budeme ten mikrobiom vykrmovat tou správnou stravou, kvalitní stravou, a bude dostávat to, co potřebuje, tak my se budeme cítit v tom dobře a budeme i mít lepší smýšlení, lepší mysl a celkově prostě ten život budeme prožívat úplně jináč. Takový základ, no. Pak je to určitě cvičení, a protože když cvičíme jakýkoliv pohyb, jo, tak vyplavujeme hormony, endorfíny a cítíme se prostě dobře. Teď jsem si to zkusil, že dneska je takový podzimnější den, jako větší tma, mlha, a cítil jsem trochu únavu a šli jsme teďka na procházku na hodinu, vyšli jsme kopec a byli jsme prostě tam, kde bylo více světla a bylo to nějaká jako makačka, řekněme, že jdeš prostě furt do kopce, tak jak jsme šli zpátky, tak úplně jinak jela moje mysl, mnohem víc nápadů, myšlenek, energie, inspirace, úplně jsem cítil, jak se jako dostávám do té správné nálady. Takže už jenom obyčejná chůze vám zlepší stav vašeho bytí, budete mít méně depresí, nebudete tak třeba prostě reagovat na všechno emočně, protože se sklidníte a když se spojíte s lesem, spojíte to s přírodou, tak je to úplně skvělý cvičení, silový trénink, vyplavení endorfinů nebo jakákoliv badminton, co máte prostě rádi, tak dělejte něco v tom týdnu, stačí dvakrát, třikrát, čtyřikrát týdně se tomu věnovat a mít to tam pravidelně v tom týdnu. To je asi důležitý, mít tam nějaký blok, tady cvičím, aby člověk opravdu na ten trénink šel, což si myslím, že občas se nemusí povést, protože když to nemáte v plánu, tak prostě na to zapomenete, není tam ten silný návyk, dokud to extrémně nevyžaduje to vaše jako vnitřní dítě, že jdu cvičit a bavím se tím a baví mě to, tak je potřeba třeba vytvořit si tam ty bloky, kdy tohle budu dělat. To hodně dobře funguje. Takže určitě cvičení. Super. Jedno z dalších témat, který vlastně ovlivňuje ten stav mysli, tak je náš oblíbený spánek. Protože o tom už jsme se taky bavili v rámci cirkadiánních rytmů a tak dál. A obecně jsme dávali tipy na kvalitní spánek. Tady jenom se v krátkosti zopakovat to, že
připomínat, jako no, tady to připomínání kvalitního spánku není nikdy dost, protože málo lidí si to uvědomují, jaký vliv má ten spánek vlastně na jejich život. Spousta lidí to má daný tak, že prostě no tak jdu spát, vyspím se, probudím se a nazdar. Ale když si zvědomí, jakoby, kolik těch procesů se děje během toho spánku a jak ta kvalita toho spánku ovlivňuje prostě ten následující den a tu náladu a jestli budu žrát prostě jako kalorický jídla a tak dále, takže tím pádem i na tloustnutí to má ohromný vliv. A ono třeba teď jakoby v poslední 2-3 noci byly takový náročnější v rámci Šimonka, v rámci syna, protože jsem v noci víc budil. Takže já jsem se na sobě otestoval i to, že jsem se jako pořádně nevyspal. Jsi dělal koblížky ráno hnedka s marmeládou. To je tvůj způsob, jak ty se uklidňuješ po bdělý noci. Naštěstí mám doma teďkom panel s červeným spektrem, takže to je usmodulací. Takže já se jdu vždycky před panel a to je úplně super. Teda. Jako tak o tom to... taky musíme někdy popovídat. To mě zajímá. Jo, tady jenom budeme mít určitě pozvaného člověka Vítka Schlesingera, který se tady tím hodně zabývá. Takže to máme v plánu ho pozvat do podcastu, takže to bude hodně zajímavý. On se podílí i o vývoje vlastně těle z těch panelů, takže bude hodně zajímavý. A každopádně, abych se vrátil vlastně k tomu, jak jakoby ten nekvalitní spánek ovlivňuje tu náladu, tak ono opravdu, jako, když se člověk nevyspí kvalitně, tak já sám na sobě jsem zpozoroval, jak člověk, jako ta energie je nižší, ta nálada najednou se jako mění, že člověk je takový tikavější, že když se najednou dějou nějaké věci, které běžně člověk jako zvládá, že se o to nějak jako úplně nedotýká, tak po takovýmhle noci, jako když ti přijde do života podobná situace, tak člověk na to reaguje úplně jinak. Je fakt jako, je takový jako ne jako výbušnější, ale prostě to, víš, jak to jako myslím, nebo to, že se tě to jako víc jako dotýká. Je to tam znát úplně neskutečně. A pak tam přichází i větší pocit třeba hladu, větší chutě na nějaký jako právě nezdravý jídla a tak dále. Takže ten spánek má fakt jako ohromný vliv tadyhle na to. A když se bavíme o stavu té mysli, tak právě tím, že se člověk jako špatně vyspí, tak opravdu potom i ty myšlenky jsou jinačí. A tím, že se člověka víc dotýká jako běžný situace, tak to je pak zase taková ta sestupná spirála, že tamhle se mi něco dotkne, já na to reaguju jinak, než bych na to běžně reagoval. A zase jakoby se mi to může prohlubovat ten stav a já pokud mám delší dobu ten spánek nekvalitní, tak opravdu ten stav mysli se změní jako zákonitě. Určitě. Takže spánek. Spánek. No a takový opozit toho je světlo. Sluneční světlo. A v dnešním moderním světě je hodně občas výzva možná tohle z toho téma, protože lidi, co žijí více v městech, pracují v kanceláři, tak třeba si myslí, jakože není nebo oni nad tím asi nepřemýšlí, spíš bych řekl většina lidí, že by třeba měli se vystavit přímému slunečnímu světlu. Kor teďka, když je podzim a je hezký jako den, tak to je prostě, i když není, i když teďka je zataženo, tak prostě běžte ven a buďte nějakou dobu venku, protože to zase vyplavuje spoustu hormonů, serotonin, který to je takový ten hormon štěstí, to je ta chemikálie toho, že se budeme cítit šťastnější. Resetuje nám to cirkadiální rytmus, pokud to děláme z rána, když se díváme třeba na východ slunce, nebo prostě jsme jenom pod mrakama a necháme na sebe dopadat ten svět. A zlepšuje to naše zdraví, celkově to tělo funguje lépe, protože podle toho my máme vlastně v těch očích nějakou, nebo my potřebujeme to plný spektrum toho světla a když máme tady rožlí jenom žárovky a ledky nebo něco, tak tam prostě chybí to plný spektrum. A řekl bych, že to je jedna z, jako zase ze zásadních věcí,
a řešit ten svět a všichni to známe, jak se cítíme v létě, když je hezky, když svítí sluníčko na jaře, že jo? Nebo když jsou podzimní dny sluneční, tak to hnedka máš lepší náladu a to je právě ten serotonin. A když pracujeme, tak na to třeba lehce zapomeneme. Takže jenom musí tam zase dát každý den být prostě nějaký čas na světle a to je právě můžete spojit s tou procházkou. Úplně skvěle. A ráno to má velký vliv na váš cirkadiální rytmus a na váš spánek, abyste lépe večer spali. Takže sluneční svit. Jo, super. Jo, to sluníčko je fakt zásadní. A to je určitě doporučuju vždycky, jakmile má člověk přesně tu možnost, jako obecně mezi 6 a 8 hodinou raní si vyjít na to sluníčko a když je fakt jako svítí, tak tam nepotřebujeme být zase tak dlouho. Ale když je pod mrakem, jako je třeba teďkom dneska, tak 20 minut minimálně, půl hodinka jakoby lepší, protože z toho venkovního světla dostaneme nejintenzivnější vlastně jako zásah do toho oka, do těch čípků, který to pak přenáší vlastně do toho suprachiasmatického jádra a má to právě, tak jak jsi popisoval teďkom, ohromný vliv na to naše tělo i na ten stav právě té mysli, že se cítíme fakt mnohem líp. A to si každý může zažít. Jako porovnat si, že určitě ví, že když byl celý den zavřený doma, že tam fakt je taková ponurá nálada, a nebo když je celý den venku a ještě k tomu jako do toho třeba fyzicky trošku jako něco dělá, to ta procházka nebo cvičení, a nebo jenom třeba venkovní práce, přivezou kupu uhlí, tyjo, nebo dřeva, nebo něco takového, že tam člověk jako dělá něco na tom sluníčku, tak prostě i ten pohyb, i to světlo a tak dál, když si do toho dá ještě půstík, tak úplně, tyjo, super, super human. Se člověk cítí fakt jako dobře, no. Takže sluneční světlo je úžasný. A jedna z posledních věcí, o kterých se tady budeme bavit, vlastně co mění ten stav mysli, ale to už jsme tady i zmínili, je stres, což tady asi o tom jako není moc co, protože to každý ví. Je to, jak jsem tady dal třeba příklad, jako to partnerství, že, jo, že žijeme prostě dlouhodobě v nějakém vztahu, který nám prostě nevyhovuje a hádáme se, nebo se naopak jako spolu nebavíme. Jo, neděláme společné věci, nejezdíme na výlety a tak dál, že to je jenom takový nějaký žití dvou osob vedle sebe, ale nevyhovuje to tak prostě z dlouhodobého hlediska, tam už přichází ten chronický stres, který nás prostě jako hodně, hodně ovlivňuje. A prostě čím víc je toho stresu v tom našem životě, tím víc nás to stahuje v té emoční škále, tím zákonitě i potom stav té mysli, toho smýšlení, přemýšlení, je prostě jakoby na nižší úrovni a přemýšlíme v takových těch depresích, úzkostích a není nám prostě v tom dobře, takže ten stres je prostě jasná věc, no. Jako obecně by se lidi měli pohybovat zhruba v nějakým kolem toho, teďko nevím, kolik to bylo, nějakých 72%, myslím, něco takového v tom parasympatiku, v tom relaxu, v tom klidovém módu. Z nějakých těch 28% bychom měli být v tom stresovém módu, který je dobrý, zase to je ta herméze, že jo, kde bychom jako měli vystavovat trošku tomu pozitivnímu stresu, když to tak řeknu. A tam to samozřejmě začleňuje i nějaký ten běžný stres, že jo, kterýmu se asi nevyhneme, pokud nežijeme čistě jenom v přírodě sami celý život a někde, kde nás to prostě baví, naplňuje. Ale zhruba takovýhle poměr, prostě, když to řeknu, jako 2/3 v tom dobrém, 1/3 v tom sympatiku, v tom pozitivním stresu. A teď jako podle statistik to je úplně obráceně. Že ty lidi jsou víc v tom stresu a míň v tom relaxačním, v tom pohodovém jakoby režimu. Takže stres. Jo, eliminace stresu. No a teď bychom mohli teda zmínit nějaké ty návody, které vlastně jsou fajn pro to, aby jsme ten stav toho v té mysli opravdu změnili a jsou to jednoduché věci, protože můžeme mít prostě dobrou náladu nebo špatnou náladu. Většinou se to dá dost ovlivnit právě tím, že něco děláme třeba a víme o něčem, co funguje.
každý z nás něco má, už teďka mě napadá, že hudba, tanec, cvičení, ale těch věcí je spousty a my teď zmíníme možná věci, které vás třeba nenapadly a které můžete udělat úplně. První zásadní technika na změnu stavu mysli. Vyplavit dopamin a pak spát dva dny. Jo. Tak jo? Takže jak zní stav té mysli? A co prvního by člověk třeba mohl zkusit, Honzo? Tady první tip, který tady vlastně máme, tak to je změnit ty omezující přesvědčení. Což ono se to řekne jednoduše, ale ta práce s tím už je malinko složitější, protože ty přesvědčení jsou naši podvědomí mysli, a která jede zhruba na nějakých 90-95% jakoby na automat. Nebo my podle toho jedeme na automat, co je v té naši podvědomí mysli. Takže my si to svým způsobem, pokud nežijeme trošku vědomější život, tak si to neuvědomujeme, jaký jsou naše přesvědčení. My jedeme prostě jako tak nějako, co jsme za ten život pobrali, a hold, jako máme nějaký názory a teda, a tak to je. To, že má další člověk jinačí názor, tak je to vůbec, protože takhle to vůbec není. Ale tam je to přesně o tom, kde se člověk, v jakém prostředí se narodil, u jakých rodičů, kde vyrůstal a tak dále, tak tím si nabíráme ty programy, přesvědčení, podle kterých potom jednáme. Takže ono, prozkoumat ty svoje omezující přesvědčení má ohromný vliv vlastně na stav ty naší mysli, protože když si zvědomíme, co nám v životě neslouží, co nás štve, u čeho máme vlastně takový ty negativní emoce, tak už jenom podle těch emocí si tady můžeme zvědomit vlastně nějaké přesvědčení, které nám slouží, protože to má zase nějakou propojitost. Takže pokud... Dobrý. Tak budeš muset ještě říct jedno. Takže pokud jsme v nějaký situaci, která nám nevyhovuje, cítíme se v ní špatně, tak si říct, pozor, tadyhle je něco, co mi nesvědčí v životě, tady je nějaké moje přesvědčení, nebo se mě to nějakým způsobem dotýká. A tohle to si klidně jakoby napsat na papír, tuhle tu situaci nebo nějakou myšlenku, kterou tam máme. A co s tím můžu klidně udělat, tak je jakoby jenom to převrátit. Jako to je jedna z nejjednodušších technik. Jednak jako nejdůležitější je to si to zvědomit, že tady něco mám. Dát si tam klidně to rozhodnutí, jako že tohle to už nechci ve svém životě. A pokud si to chce jako nějak přepsat, třeba tohle to přesvědčení, tak si tam dám třeba jenom ten opozit, vlastně jakoby hodím si to do toho pozitivního slova smyslu. Já napíšu si to a můžu si z toho vytvořit třeba afirmaci. A programovat si teď vlastně jakoby tu mysl tou pozitivní afirmací. Jo. Takže tohle to může být vlastně jedna z těch věcí, co změní vlastně ten stav mysli, že prozkoumám, jaký mám omezující přesvědčení a s tím pracuji dál. Přesně tak, to je skvělá technika, jednoduchá. No, další by mohlo být nějaký vnitřní monolog, který spolu sami se sebou vedem. Ono, všimněte si třeba někdy na ulici, kdy jde člověk, který mluví sám pro sebe. Jo, a vy si říkáte, to je nějaký psychopat. No jo, ale vemte si, že jako všichni spolu mluvíme sami se sebou a velmi často. A je to právě to, jak spolu sami se sebou budeme mluvit. Jo? Můžeme zase být nějaký kritici na sebe, že všechno, co děláme, je špatně a můžeme to dělat líp a budeme se za všechno bičovat a za nic se nepochválíme, což je to negativní a negativní mluvení sami k sobě. A nebo můžeme to změnit a můžeme být sami sobě jako nejlepší kamarádi. I když prostě bychom něco neudělali úplně nejlíp, tak prostě řeknu super, tak příště to můžu udělat lépe, něco si z toho naučím, nejsem dokonalý, jsem jenom člověk a zlepším se. Jo, stejně tak, jak kdybyste mluvili ke svému nejlepšímu kamarádovi, taky byste ho prostě jenom nezjebali a nedali mu jako tu nejhorší kritiku, ale dali byste mu zpětnou vazbu. A ta zpětná vazba někdy může být i ta, řekněme, negativní,
ale nakonec byste to měli překlopit i do té pozitivní, že dát mu něco, co bude fungovat pro příště, a stejně bychom tak měli mluvit se sebou, protože my se sebou mluvíme pořád a všechno, co děláme, ovlivňujeme tady tím vlastně vnitřním dialogem. Jo, když nám něco nejde, tak my sami jsme si to sami sobě řekli, že to nejde. Jo, můžeme to měnit. Samozřejmě to jsou zase ty podvědomí vzorce, co jsme jako nabrali od rodiny a z dětství, od učitelů, od těch autorit, a oni nám něco řekli a my si to sebou neseme 20 let a to je naprosto jako běžný, a právě můžete takhle jako poslouchat zase sami sebe, co si jako říkáte, kde se omezujete, a začít ty věci postupně měnit a myslet místo toho pozitivně. A tím dokážete jako velmi zlepšit svoji náladu. A jak říká Dušek, nehřešte slovem, takže nehřešte slovem ani sami na sobě. A ne nadávejte si a nepomlouvejte se, a což je docela hustý, že jako my to vlastně děláme, když to jako vůbec nevnímáme. Takže jako změnit svůj vnitřní dialog, to můžou být i afirmace, o kterých často mluvíme, proto o nich tak často mluvíme, protože to je vlastně nějaký dialog, který vedeme sami ze sebou. A že si říkáme, to zvládneme, máme na to, co kdyby to vyšlo, jo, komu nebude fungovat, to zvládnu, tak může fungovat, a co kdyby to vyšlo. Zlepší nám to prostě stav našeho bytí, je to podle toho, kde zase jsme na té škále, pokud jsme v neuvěřitelným jako rozpoložení strachu a toho, že to nevíde, tak nemůžeme si říct, jo, já to zvládnu, ale můžeme si říct, co kdybych se dostal opět zase do nějakého normálu a prostě aspoň bych se cítil o něco lépe. A tohle vám dokáže jako opravdu zlepšit ten stav toho, jak se cítíte a jak přemýšlíte a jaký máte emoce. Takže vnitřní monolog. Super, super věc. A je to práce na celý život. Jo, to rád používám. Vždycky si říct, jaký by to bylo, kdyby. Jo. Tohle je úplně jako jednoduchá jako technika, jednoduchá věta, a není to takový to, nevím, teď někdo prostě jako má problémy třeba s financema a tak dále, tak jako pak si říkat, jsem bohatý, že jo, nebo prostě každý den jsem bohatší a tak dále, tak nemusí to být úplně tak jako uvěřitelný, ale když si tam propojím takový to, jaký by to bylo kdyby, tak už je to takový hravý, jo, už pro tu mysl to je trošku jinačí a přeladění se jakoby na ty lepší myšlenky, na ty pocity, emoce a tak dál, tak je to jednodušší jakoby technika, je to hravý. Takže tohle se mi líbí. A druhou, ještě jednu techniku, která mě tady napadla, tak ta je úplně super. Což má právě jako propojitost tady s tím vnitřním monologem, potažmo dialogem. Protože, jak jsi tady zmínil, jakoby nějakého kritika a tak dál, tak tohle to mám převzatý od právě už zmiňovaného Mariana Jelinka. On takhle pracuje i s těma jeho klientama, což jsou většinou vrcholoví sportovci a tak dál. A on jim říká, vytvořte si svoje dvojče, jo, nebo může to být jako kdokoliv, jako nemusí být dvojče, ale nějakou ženu, muže, jako, nebo někdo může chtít i zvíře, nebo jak, cokoliv, to už je jedno, ale ta osoba většinou funguje jako nejlíp. Pojmenovat si toho človíčka, když se teď budu bavit třeba o člověkovi, klidně sám o sobě jako o dvojčeti, tak třeba si ho pojmenuju Chuck Norris, nebo Arnold. A ono to souvisí s tím, jak se říká jakoby obecně, že my nejsme svoje mysl, protože ta mysl je jenom právě jakoby souhrn těch přesvědčení, těch vzorců a tak dále, který jakoby jsme si nabrali během toho života, ale my když jako se zastavíme, jsme v tom přítomném okamžiku, vědomně se jako rozmýšlíme, tak my z toho přítomného okamžiku jako můžeme tvořit cokoliv, že jo. Není to jenom podle toho, jak jedeme na ten automat, takže ono, když my se odosobníme vlastně od toho svého vnitřního kritika, od té mysli, a jako my si před sebe postavíme to dvojče, tak a pak s ním rozmlouváme. Jo? Když tady ti právě začne říkat, no a ty jsi debil, že jo, prostě já tohle to nedělej, já na to nemáš a tak dále, tak si s ním normálně promluví, jako třeba v tom smyslu, jako jo, v pohodě, hele, díky za tvoje rady, prostě já vím, že máš u mě strach, jo, že mě chceš jako zajistit, nebo prostě abych byl v bezpečí a tak, ale já to chci mít prostě takhle, jo, pojďme to udělat takhle a prostě rozmlouvat.
rozmlouvat a fakt se tam víc takový nějaký tady ten vnitřní dialog. A tam si vlastně člověk uvědomí to, že ono tady lítají nějaký myšlenky a tak dále, že vlastně já jsem ten pozorovatel nejenom těch myšlenek, jo, že to jako nepřemýšlím já, ale že to ta mysl tam prostě něco hází a že já si vlastně z toho můžu vlastně vybrat, co chci, anebo naopak nemusím vůbec vybírat, ale já se tady nastavím úplně něco jiného. Jo, ale já jenom prostě to dvojče, tu mysl vlastně jako jen tak jako ubezpečím, že v pohodě, díky, jako vím, že jsi tady, je to nějaká moje jako součást, ale prostě pojďme to udělat takhle, jo, takhle si to rozmyslet a ještě tam do toho pak vidíme třeba nějakou vizualizaci s tím směrem, jakoby tou pozorností, jak já to chci vlastně mít, jak já to chci udělat a to má pak jako ohromný grády tady v tom. Hmm. Takže to je taky skvělá technika, udělat si, pojmenu to, jako udělíte si svoje dvojče a funguje to skvěle. Udělat si ten dialog, když už tam najdu toho nějakého kritika, že mě zase chce schodit a nechce pustit mimo komfortní zónečku. Přesně tak. Děkuji za doplnění. A další věc je, ta souvisí s naším tělem, a která nám pomůže. A to je naše postava, to, jak stojíme, jak jsme zpřímený, nebo jak jsme zhrbený a jestli se třeba smějeme, nebo jsme stále zamračený. A to souvisí s tím, že máme prostě nějakou smyčku, že jo, tělo mysl, nebo tělo, no vlastně jo, tělo mysl. A tím, že my uděláme něco s naším tělem, tak automaticky to nějak spirálovitě jde do té mysli. A zase naopak, pokud my děláme něco z myslí, tak to automaticky působí na naše tělo. Takže my můžeme to měnit i naopak, že si zlepšíme třeba to, jak sedíme, nebo to, jak chodíme. Budeme chodit rovně, budeme lépe dýchat, plynule, zhluboka. O tom jsme taky dost mluvili, o tom funkčním dechu. Takže jenom tohle to dokáže zase zlepšit. A to, jak se budeme cítit. Jo? A to třeba, když si vemete, jako když někdo medituje, tak většina lidí chce sedět rovně. A není to jako jenom z důvodu nějakého jako rituálu, že sedím rovně, ale opravdu, když ty centra jakoby srovnám, že všechny ty, řekněme, ty čakry, ty čakrové systémy jsou narovnány, ono vědecky to jsou prostě hormonální systémy, není to nic jako, co by bylo jako nějak mimo ezotericky, jsou to prostě dokázaný vědecký centra ve vědě, že to jsou vědecký centra, to nejsou, ale jsou to hormonální centra, který věda dokázala, že existují, takže to, co nám jako říkali, že máme po páteři prostě odkořené vlastně, kde máme zadek až po hlavu, že jo, máme nějaké centra, tak tím, že se srovnáme, tak ty centra dokážou spolu lépe komunikovat, dokáže ta energie přes ty centra lépe procházet. Takže když sedíme, tak občas si srovnat hrudník, zatáhnout dozadu ramena, více se nadechnout do bránice, promasírovat si tím i vlastně orgány, tím, že zhluboka nadechnu a s výdechem se zase více dokážu uvolnit. To jsou všechno jednoduché techniky, které budou působit na to, že se budete cítit lépe. A smích, že jo, nebo úsměv. To se říká, že nevím, jestli ty nějak víš, kolik přesně jako se vyplavuje různých prostě chemikálií, které nám pomáhají, ale tím, že se smějeme, i kdyby uměle se smějeme, tak prostě ty svaly jsou udělané tak, že vlastně my jsme zvyklí, když se smějeme, že to vyvolává serotonin, vyvolává to právě tyhle jako emoce a radosti a lásky, takže i kdybychom se jako smáli prostě jen tak, tak vlastně nám to pomáhá, že se cítíme lépe. Můžeme si pustit komedii. Hodně lidí, kteří třeba byli v nemocnici a měli vážný zranění, nemoci, tak říkali, že se dívali jenom na komedie a pořád se smáli a kvůli tomu řekli, že se nejspíš mnohem dřív uzdravili. Díky tomu, že prostě měli veselý písničky, veselé filmy, dokumenty, seriály. Takže tohle všechno může zlepšit vaši náladu a váš mindset. A to asi všichni víme, když si pustíme hudbu, kterou máme rádi, která nás povznáší a jako cítíme mražení po těle. Super. Jo, tadyhle u toho usmívání, tak tam se vždycky líbí říct, že zkuse smát a u toho myslet negativně.
Ne se ksichtit. Ale vyloženě jako smát se a u toho myslí jako negativně. To prostě nejde. To jsou dvě prostě protichudné emoce, které nejdou prostě jakoby dát dohromady. Takže ono, tak jak se tady popisoval to, že poslouchat nějakou hudbu, která v nás vyvolává jako tou, i ten úsměv a ty dobré emoce, nebo ty komedie a tak dále, se fakt jako smějem, tak ono to je jenom čistě o tom, že ono to zvyšuje naše jakoby vibrace a v těch vyšších vibracích i, když teď konkrétně třeba jakoby v rámci uzdravení toho těla, že jo, tak v těch vyšších vibracích se i to tělo uzdravuje prostě mnohem efektivněji, rychleji a tak dále. Protože se tam nevyplavuje ten kortizol, který brání zase té imunitě, aby dělala to, co má dělat a tak dál. Takže usmívat se. Jako tohle to je zkusit jako klidně si dát 3 minuty se jenom smát. Možná i minutu. Jako ono vím, že jsou i nějaký, teď jenom, nechci říct úplně jako kurzy, ale jsou nějaký jako techniky používané, že prostě jako třeba smát se 3/4 hodiny jako v kuse. Jo, a to už je jako si myslím hardcore, tyjo. Pak jako tyjo, to už musíš, to je jak meditace podle mě, jako to už musíš trénovat, aby si vlastně tohle dokázal. Jo, takže, ale už jenom to, že se minutu budu smát, tak to má ohromný vliv na to moje bytí, na ten stav mysli. Můžu se vlastně, i když věřím, že u tebe může fungovat třeba to, že se budeš na sebe dívat do zrcadla. Já bych se smál pořád. Já tohle vidět v zrcadle, tyhle. No víc, tak to by fungovalo asi lépe, no. Takže úsměv je super jako jeden z těch způsobů, jak změnit ten stav mysli. A pak ještě, když se vrátím tomu jednomu způsobu vlastně v rámci toho postavení nebo toho držení toho těla, tak ono to tělo ví, prostě ono to tělo má zmapovaný, že prostě když jsem zhrbenej, jo, mám hlavu, koukám dolů, jsem zhrbenej, stáhnutej, takže jsem v nějakém emocionálním rozpoložení, který je jako negativnější, že jsem v těch nižších vibracích, ale přesně tohle to může jenom změnit to, že se narovnám, vypnu hrudník, srovnám se a ono to tělo, jakmile no, ten mozek navnímá, že vlastně já jsem zase v tom postavení, v té takové té síle svojí, i když se cítím jako svým způsobem blbě, ale narovnám se, postavím se, tak pro to tělo to je signál vlastně jako, že tyjo, jako tady se něco změnilo, asi bych se mělo cítit jako líp a ono, tam člověk jako najednou zjistí, že se cítí o něco líp. Takže ono opravdu, jakoby to držení toho těla má ohromnej vliv i na to, že pokud se necítím dobře, tak si to jenom jako zvědomit, narovnat se, postavit se a když se do toho ještě začnu smát, a tak mě to posune v rámci stavu té mysli jakoby do těch pozitivnějších vibrací a má to fakt jakoby skvělý efekt podle toho. Souhlasím. Tak co máme dál? Tak pohyb těla, jakýkoliv. To jsme vlastně i teďka zmiňovali, ono to s tím souvisí. A že emoce jsou vlastně vytvořeny v tom pohybu, že? Tvoří se v tom pohybu, takže když se budeme hýbat, tančit, cvičit, jakkoliv se prostě hýbat, tak si zlepšíme jako ten stav bytí a to všichni víme prostě, že to tak je. Věřím tomu. A když někdo ne, tak nám třeba dejte vidět, komu vadí, když se moc hýbe, jakože možná jo, tak když třeba jdete do práce, kde se třeba hýbat nechcete a vadí vám to, tak to chápu, já beru to jako sport, nebo jakože jdete na procházku. A nebo že někdo dělá sport, který mu bylo řečený, že je fajn jako dělat, ale jemu to vůbec nesedí. Jasně, jsou ty jiný souvislosti právě. Ale je to pro tom se hýbat a to už jsme zmiňovali, že jo, jak to působí na to, že když nám bije víc to srdce, lépe prostě proudí ta krev tím tělem, to znamená ta energie, že jo, tak to asi tak tomu není moc se říct, prostě hýbejte se
A najděte si tam něco, co vás baví. To teďka jsem možná, jak to řekl, že většinu lidí třeba něco nebaví, protože to jim řekl, že to někdo dělá. Tak si najděte sport nebo jakoukoliv aktivitu, která vás baví. Jo? A je to jako vlastně vyřešený. Jo, super, no. Tady mě se vždycky líbí to hraní s těma slovama, nebo jak vznikají ty slova, tak jakoby emoce, když jako v češtině to samozřejmě tam úplně nejde jako přeložit, ale v angličtině je jako emotion, to je vlastně energy in motion, takže energie jako v pohybu. Takže ono vlastně ty emoce je nějaká energie, prostě, která rozpohybuje to tělo, nebo něco dělá s tím tělem, jakoby víc, a my právě, když zařadíme ten pohyb, tak ono, spousta lidí, že jo, třeba co se necítí úplně dobře a potom řekne, no, já jsem se byl vybouchat prostě na pytel, že jo, nebo prostě někdo dělá třeba MMA nebo něco takového, tak prostě, že se šel za zápasy třeba na trénink nebo něco takového, jo, nebo cokoliv, jako fitko. Prostě, no, tak jako někdo je prostě nasraný, tak jde do toho fitka, tam zvedá velký váhy a jakoby ze sebe dostane tu energii, která tam prostě v rámci té emoce je nahromaděná. A pak všichni říkají, no a jakože se cítí mnohem líp. Jo, jo. Takže ono, když je tam ten nižší, jakoby zase to řeknu, ta vibrace nebo ten stav mysli je prostě nižší, to znamená, že jsem v té blbý náladě, tak je to zase nějaká nahromaděná energie, kterou právě díky tomu pohybu můžu ze sebe dostat. A nebo ono i ten pohyb možná můžu teď do toho zahrnout, jako jenom jít do lesa a vyřvat se, jakože vykřičet se, jakože tak jako tu energii předat jakoby dál zase v tom pohybu, tím vyřváním se a tak dále, takže jakoby tohle se taky klidně jakoby tam může být. Ale opravdu jakoby ten pohyb uvolňuje ten stres z toho těla, tím se cítíme líp a tím i ten stav mysli potom je lepší a to může asi potvrdit jako kdokoliv, kdo se pohybuje, má nějaký oblíbený třeba sport nebo cokoliv. A, přesně tak. Jak to na něho vlastně působí. Jo, úplně přesně. Ono, ten takový tip pro vás je asi vytvořit třeba nějaké jako posilující rituály nebo ty ranní rituály, které tam budete mít. To může být další skvělá věc, jak vlastně se dostává do toho stavu té mysli, jako když jsme v radosti. Pro někoho to může být, že si chvíli sedne do meditace, pro někoho ledová sprcha, pro někoho se rozcvičit a rozhýbat to tělo. To mě jako vždycky baví, že se prostě hnedka chytnout trámu a zavěsit se za trám a jenom nechat jakoby to tělo, ať ta gravitace mě tahá dolů a vlastně mě krásně srovná hnedka. A hodně se prokřupu, třeba jenom dýcháním, že už člověk jako vnímá svůj dech a dokáže si křupnout někde místo třeba po spánku, kde to bylo zatuhlejší. A pro někoho to může být cokoliv, malování, plánování, psání si vděčnosti, a vytvoření si deníku vděčnosti, kdy ráno poděkuju za to, co mám, co přichází. Co dalšího ty, Honzo, třeba děláš v rámci toho ranního posilujícího rituálu? V rámci, jako, teď obecně, to ráno a ranní rituály jsou prostě jako úžasná věc. V rámci nastavení celého dne, jak se říká, že ráno dělá den, tak právě, co se týká třeba mě, tak ráno, když se probudím, tak většinou poděkuju za nový den a že jsem měl jako třeba dobrý spánek, že jsem se dobře vyspal a že zase můžu prožít jakoby nový den. A potom následuje teď většinou terapie vlastně tím červeným světlem. A do toho si medituju a do toho si ještě dýchám. Já to mám takovou trojkombinaci, že já si třeba buď to jenom medituju a pozoruju dech a u toho se nechám vlastně jakoby to ozařovat tím světlem. A nebo si tam dám třeba Wim Hofa. Jo, takže si dechám Wim Hofa, což svým způsobem je i částečně jako pro mě meditace, protože pozoruju zase ten nádech, výdech, jak se cítím u toho, třeba u té zádrže dechu a tak dál. Takže tohle je úplně jako super. A potom následuje většinou studená, ještě potom následuje nějaký pohyb. To znamená, že buď to tak jako různě střídám, že to je
pozdrav slunci třeba, tam hodím, nebo kliky třeba dělám. Dneska jsem třeba, nevím, jak se to řekne česky, jumping jacks. Tak, jo, pana. Pánák, no. Jo, protože jsem Šimonek se probudil dřív, tak už byl se mnou a tak on skákal na gauči, já jsem skákal na zemi a skákali jsme spolu. Takže to, takže nějaké rozpohybování toho těla, jo, to je zase to energy motion, to, o čem jsme se teď tady bavili, že zase vlastně rozpohybuješ to tělo, vyplaví se endorfíny a tak dále. A potom většinou následuje i sprcha, studená, ledová. Takže to je další vlastně jakoby jedna z věcí, která napomáhá regulaci toho stresu, jakoby jak zvládat ten stres a zase vyplavují endorfíny a tak dále. Tak to má všechno, tady ty ranní rituály prostě má ohromný vliv na to, jak se pak člověk cítí během toho celého dne. A můžu říct, že i když se člověk jako nevyspí úplně dobře, tak ale zároveň se tam dá ty svoje rituály, které ho jako baví, tak to může hodně dobře překlenout. Já bych tam doplnil ještě večerní, že sklidnit se zase večer, přečíst si knížku, lehnout si dřív, vypnout modré světla a tak dále. A může být zase pro někoho extrémně důležitý, kdo potřebuje co největší hlubokou tu relaxaci a regeneraci a zlepšení toho spánku, takže nějaký večerní rituál může skvěle fungovat. Jo, takže ty rituály jsou úplně super pro navození změnu toho stavu mysli, pokud se necítíme úplně fajn třeba po té noci nebo obecně máme horší období, nějaký časový úsek, náročnou práci nebo cokoliv prostě se nám nedaří, tak ty ranní rituály, pokud se je dodržujeme, tak nám můžou hodně pomoct v rámci toho, aby jsme si ten stav mysli udrželi pořád v těch vyšších vibracích. Takže to byl šestý tip a teď dáme poslední, sedmý tip, což je vlastně osvojit si myšlení hojnosti. Tadyhle bych možná jenom odcitoval vlastně jakoby toho Tonyho v rámci vlastně tady toho osvojení. Protože tohle se mi líbí, jakoby, co tady je napsané, tak to je skutečná svoboda přichází, když přijmeme každý okamžik takový, jaký je, místo toho, abyste potřebovali všechno ovládat a přijmět to, aby odpovídalo vašim očekáváním. Tohle je jako hodně důležitý. Protože očekávání jsou nebezpečný právě z toho důvodu. Pokud se nenaplní, tak váš stav mysli se zhorší a vy si to vybíjíte na sobě nebo na ostatních. Když převezmete zodpovědnost za svůj životní styl, pocity a činy, máte skutečnou svobodu. Když pochopíte, že svoboda je stav mysli a že tajemstvím k jejím dosažení je osvojení si myšlení hojnosti, můžete změnit svou náladu, změnit svůj život. Tohle to je jako hodně veliký, protože s tím se setkávám hodně, že spousta lidí má veliký očekávání od těch druhých, že předává vlastně jakoby tu zodpovědnost na ty druhý. Že já očekávám, že ten člověk udělá tohleto a na základě toho já se vlastně budu cítit dobře. Očekávání ve všem, bych řekl. Ani ne ani v lidech, ale i v okolnostech, událostech. A cokoliv. Cokoliv. A tyhle jste, jakoby, když se člověk odprostí tadyhle vlastně od těch očekávání, jo, což zase potažmo jakoby téma lpění na věcech, tak to je tak osvobozující. Tohle z toho. Že ono jako člověk samozřejmě jako něco chce, jo, možná jako může jako očekávat jakoby něco, nějaký výsledek, ale nelpím na tom výsledku. Že ono, pokud se to jako změní, tak prostě jo, tak se to prostě stalo, tak se to mělo stát, ale není tam takový to, jo, ono se to nevyplnilo a je to v prdeli a prostě já se kvůli tomu teď cítím špatně, protože jsem očekával, že to bude takhle a takhle. Ale z vlastní zkušenosti vím, že všechno se děje tak, jak má, a že je to fakt jenom stav té naší mysli, jak my přemýšlíme nad tím daným nějakým tématem, nebo tou okolností, nebo čímkoliv, na čem v uvozovkách jako lpíme.
a kde máme jaké očekávání. Takže my pokud se dokážeme odprostit od toho, že očekáváme nějaký výsledek, ale na jednu stranu chtěl bych něco, jo, mám tam nějakou tu vizi, vizualizaci, nebo vizualizuju si to a tak dál, ale zároveň na tom nelpím, že to tak prostě musí být, že tam očekávám, že to tak prostě jako by musí být. Pokud tady s tím dokážu pracovat, tak je to ohromný, ohromný osvobození. A co si myslíš, že na to může pomoct, abych tady to třeba změnil, když mám to lpění, nebo řekněme, něco očekávám, člověk se v tom zklame a zase něco očekává, zklame se v tom a jakože se dostane do nějakého, že jakoby, jak to mám vysvětlit? Že se to točí jakoby v tom, jakože se to nemůže nějak dostat, aby už se tohle nedělo. Tak co myslíš, že by mohlo pomoct člověku? Ale jako tady na to asi jako jednoduchá odpověď není, ale... Já očekávám jednoduchou odpověď. A přichází klamání. Tohle je o tom, jak člověk vnímá vlastně, co je to život, co je to realita a jak se tvoří ta realita. Jo, protože to o tom, že pokud já pochopím to, že já si tvořím všechno tadyhle, já si všechno tvořím v těch svých myšlenkách, tak ono potom, když tam přijde něco jiného, než já jsem vlastně očekával, tak se jenom zvědomím, aha, já tady mám nějaký jinačí třeba přesvědčení, já tady mám jinačí jako vzorec nebo jinačí program, něco takového, co mě dovedlo vlastně tady k tomu výsledku. Jo, protože pokud já dokážu pracovat sám se sebou a vím, že já si tvořím svou realitu, svůj život, tak potom, když přijde jiný výsledek, než jaký v uvozovkách očekávám, tak si řeknu, aha, já musím zapracovat na tom, aby to prostě bylo tak, jak vlastně já chci a musím tady najít jenom, proč to vlastně jako nevyšlo, co tam vlastně třeba zatím je. Jo, takže ono potom, když člověk jako na sobě pracuje a vnímá tyhle ty nějaký věci, informace, je to o tom osobním rozvoji, prostě jakoby, aby člověk navnímával, jak to tady všechno vlastně tak jako funguje, že jako my jenom kapičku z toho všeho jako pochopíme, možná ani to ne, ale ty základní jako principy, že jo, nějaký zákony přitažlivosti a takovýhle jakoby karmy, darmy a to, tak pokud člověk tohle to má jako nějakou navnímaní, že tady něco takového funguje, tak potom se dokáže od toho odprostit. Jo, ale je to práce na sobě. Není to jako tady jednoduchý návod. Jo, jako samozřejmě někdo si to může zafixovat, říct prostě, jo, tak jako neměj očekávání. Tak jo, jasně, v pohodě. A teď nemám očekávání. A svým způsobem je to rozhodnutí, a který jako funguje. Tady jako budeme poslouchat Jirku Ledvinku a ten řekne, dělej rozhodnutí. Nebudu mít očekávání. A máš to. Jo, svým způsobem to tak je. Ale to už je zase práce s tou myslí. Jo, přesně, no. Jo, ono to může u něj fungovat takhle třeba jednoduše, že to tak má už nastavený a hodněkrát se mu povedlo tohle jako, že se mu to stalo, když tohle udělal, že třeba budu zdravý, no tak jsem zdravý. A jako najednou byl zdravý, jo, že se mu nic nedělo a že se to mohlo dít. Ale že hodně lidí může mít ten problém, že jako vnitřně ví, že už několikrát se stalo to, že se zase dostali zpátky do toho koloběhu. Jo, něco nového chceš rozjet, nový projekt. 3 měsíce tomu dáváš energii a zase to umře. Jo, a už víš, že znova, když chceš to dělat znova, tak zase dáš tomu nějakou jako energii, zase ti to se nepovede a po třetí už jako tam cítí, že tak jo, teď se mi to povede, no. Ale vnitřně už jakoby člověk by cítil, že už zase se to může jako poslat. A že to je jenom příklad toho projektu, ale jako, že to může být ve všech rovinách, tak to si myslím, že může být a slyším to tady kolem sebe i samozřejmě s tím mám zkušenost sám, že to je taková jako silná věc, že musíš jako vlastně věřit víc sobě, mít se víc rád, uvědomit si, že to můžeš zvládnout, co kdyby to vyšlo. To jsou přesně ty techniky, které jsme se jako i říkali předtím, že ten vnitřní dialog, že tam pořád bude někdo, kdo nám bude nakukávat, že to nepůjde znova a tak dále. No. A to je ta práce, vlastně to všechny principy, co jsme zmínili, toho technika. No jo, je to tak, no.
Je to prostě, je to práce na sobě. Je to jako práce na sobě, na tom osobním rozvoji a to, co jste tady vlastně říkal jako ten příklad v rámci třeba nějakého projektu, a tak tam někdy to může být tak jako, že jdeš hodně na sílu a ono ti to říká prostě, hele, takhle ne. Jo, tak ti to jako spadne a pak jdeš znova. Jo, a pak se tam může vytvořit právě nějaký program toho, že vlastně něco děláš, ale ono se to nikdy nepovede, takže pak to očekávání je takový, jako že já cokoliv začnu dělat, tak se mi prostě nepovede, ale ono to bylo jenom z toho důvodu, že to vlastně jako ani nemáš dělat. Že si máš vybrat třeba jako jinačí cestu, že neposloucháš to své jako vnitřní vedení, což řeknu jako o svoji intuici. Že ty víš, jako, že tam je něco jako trošku jiného, ale protože mám tuhle vejšku, tak musím jít tady tím směrem a nemůžu uhnout prostě jako, že mám vystudovanou právnickou jako prostě fakultu, tak nemůžu dělat tamhle jako v květinářství. Protože se to nehodí, že jo. Tak tady buduju prostě jako právnickou firmu a prostě drhne to, nejde to, prostě lidi jsou prudní, klienti jsou prudní, jo, akorát, že já jsem tam pořád na sílu. Jo, ale přitom vím, že mě strašně baví být na té zahradě a okupávat ty rostliny a tohle z toho. Takže jo, tam je zase víc jako těch aspektů, jako, které tam můžou být, ale ta intuice je tady v tom prostě, jako, je dobrý možná jako budovat si trošku tu intuici nebo nalaďovat se víc na sám na sebe, a což může být taky skvělý téma jako na podcast intuice. Jak tu intuici nějakou budovat, jak ji víc poslouchat a tak dále. Takže jako tohle z toho tam je z více do těch jako aspektů. Jo, je to, jak jsme říkali. Každopádně věřím, že to něco předalo posluchačům, děkujeme. Případně budeme rádi zase zpětnou vazbu, jak se vám třeba líbí tyhle myšlenky. My to točíme tak nějak jako vždycky jednou za čas dokola, řekněme tady ty věci, principy, ale vždycky se o tom bavíme trochu jinak. A co nám asi teďka dává smysl i díky tomuhle podcastu, že třeba je někdo jako fakt známý mentor, úspěšný člověk, pomáhá lidem, tak my můžeme nasát nějaký jeho jakoby know-how a takhle ho předat vlastními slovy a inspirovat se tím. Napadá mě třeba Brian, jak se jmenuje? Tracy. Jo, Tracy, přesně třeba dál, může to být zase něco od Marka Girasy a vlastně takhle postupně jako sbírat tyhle ty know-how a ideálně si je pozvat i do podcastu samozřejmě. Třeba to nevíte. Hustej týpek je prej Honza Jiráni. Zkusíme až něco vydat. Nemám moc času prej, ale na magii života už vůbec ne. Jo, ale přesně tohle to budeme i pozývat hosty, který právě i mají i hlubší znalosti nebo zase jináčích vlastně jakoby třeba oblasti a tak dále, se kterýma se to propuje i tady to celé naše vlastně nějaké vědění a tak to bude úplně mega hustý. Tak jo, skvělý, děkuji moc za informace, za předání, za sdílení. A děkujeme vám, posluchači. A jsme rádi, že ten podcast roste. Má větší a větší poslechy, občas to tam vystřelilo úplně jako krásně, že tam bylo fakt strašně moc poslechů za den. Ta komunita se nám zvětšuje, takže mu za to moc děkujeme. A těšíme se u dalších podcastů, plánujeme nové hosty a i další témata, které si pro vás připravujeme postupně. I studio se už buduje, tak budeme i v lepším, hezčím prostředí. Super, tak jo. Děkujeme moc, děkujeme za podporu a budeme se těšit u dalšího podcastu. Čau. Jo, čavec.